Zdravím vás, Kentáni. Den se s dnem sešel a my tu máme za sebou další etapu Rally Dakar a k tomu všemu už odstartovanou i čtvrtou etapu. A my se tedy podíváme na to, jak třetí etapa v podobě českých jezdců probíhala. Ve třetí etapě 42. ročníku Rally Dakar, která měřila 504 km a měla start i cíl v Naumu, se dařilo českým kamionům. Čtvrtý dojel Aleš Loprajs a sedmý Martin Macík. Dařilo se i Martinu Prokopovi, který byl 13., ale v průběžném pořadí se už posunul do první desítky. Třetí etapa zavedla účastníky nedaleko hranice s Jordánskem. Jezdilo se opět hodně na písčitém povrchu, ovšem v bludišti kaňonů mezi skalami a horskými hřebeny. Během dne se účastníci vyšplhali do nadmořské výšky 1400 metrů, což je v letošní Rally Dakar nejvyšší bod. Čeští účastníci bohužel utrpěli také první ztrátu, a to v podobě Tomáš Kuběny, který musel bohužel závod vzdát, a to kvůli prasklé ojnici motoru. Tudíž člen týmu Orion Moto Racing Group tak ani na počtvrté neuvidí cíl Rally Dakar. Vydařenou naopak byla etapa pro Martina Prokopa, který letos poprvé konečně absolvoval den bez defektů a zásluhou 13. příčky se tak vyšplhal do první desítky, přesně na 9. pozici. Ovšem v cíli spokojený nebyl a my se pojďme podívat na jeho vyjádření. A jsme v cíli třetí RZ-ty. Co k tomu zase říct? Jsme tady, jsme dneska bez defektů a bohužel jsme zjistili, že nějak nestíháme rychlostí. Všechny auta nás předjíždějí jak nůž máslem a vypadá to, že nám chybí top speed. A na začátku na těch velkých rovinách nás pak krájeli jeden po druhém a zkoušeli jsme jet naplno za nima a prostě se jich nedá držet. Takže uvidíme, jestli se s tím dá něco dělat, bojím se, že ne, že musíme počkat na nějaký pomalejší úseky, kde ten náš motor má dobrý krouták, ale fakt ve velkých rychlostech nefunguje. No a máme nějaký problém s přilnavostí, prostě malej grip, nevím, co se děje, musíme vyměnit tlumiče a pracovat na autě, takže tohle není dobrý a bohužel posledních 40 km jsme se potrápili s navigací a docela jsme tady ztratili, ale motalo se hodně kluků a my jsme chytli skupinku dobrých jezdců, je tady na ně Roma, který nakonec přijel za náma. Chytli jsme špatný údolí a ztratili jsme tam spousta času, takže pořád se tady něco děje. Z dalších českých posádek se dařilo Tomáši Ouředníčkovi, který zajel 21. čas a polepšil si o 7 míst. V první třicítce průběžného pořadí se bez problémů drží Miroslav Zapletal i Boris Vaculík. V kategorii motocyklů pak dosáhl 23. místem na svůj nejlepší etapový výsledek letošní nováček Martin Michek. Nejlepší z Čechů byl na 19. místě další jezdec týmu Orion Motor Racing Group Milan Engel. My se nyní pojďme podívat na vyjádření ke třetí etapě od Michka. Tak je sice ještě furt na začátku, a třetí etapa z 12, to je jedna čtvrtina, to nic není, ale musím říct, že občas si říkám, že jsme už třeba v polovině, dneska nějakých 427 km nebo něco takového, rozdělená do třech částí, protože jsme měli dvě neutralizace mezi. Neutralizace je jenom místo, kde musíme přejet za minimum času nějakých 19 km po silnici dnešní den, obě ty neutralizace. Bohužel dva problémy zásadní. Nejzásadnější je výkon motoru, s kterým se potýkáme už od začátku samotného závodu. Já jsem to nechtěl nějakým sem řešit, ale zase nechci, aby to vypadalo, že se někde loudáme, což tak úplně není. My máme nějaký problém s elektronikou, kdy máme přibližně asi 75 až 80% výkonu. Dělali jsme jednu pneumatiku, ta nám zabrala asi jenom 5 minut, to byla nějaká moje chybka, ale vůbec nevíme, kde byla. To se stane. Navigace výborná od Ferryho. Další čeští zástupci jedné stopy, Jan Brabec, Roman Krejčí, Petr Vlček a Jan Veselý pokračují bez problémů a vesměs si o několik příček polepšili.
Josef Macháček pokračuje úspěšně v zapomínání na neradostný vstup do bojů v kategorii SSV. Se svojí buginou Kamám je v etapě klasifikován na 16. místě. My se nyní pojďme podívat na vyjádření se k třetí etapě od jeho týmového kolegy, který jezdí s kamionem, a to od pana Šoltise. Tak dneska to bylo dlouhý. Tím, jak jsme včera se trošku propadli dozadu, tak jsme měli smůlu v tom, že jsme startovali docela daleko, takže jsme prvních 100 km jeli pořád v prachu, což z toho pramenilo, že jsme trošku riskovali a víte, že jsme měli rezervu, protože jsme neviděli a hodně jsme chytli děr. Čtyřkolkář Zdeněk Tůma skončil 12., což po problémech v úvodní etapě znamenalo další posun kupředu výsledkovou listinou. No a my už se pojďme podívat tedy na to, jak závody skončily. Mimochodem o závodníkovi Robertu Randýskovi bohužel nemám žádný informace. V cíle třetí etapy zaznamenaný nebyl. Nikde jsem nenašel ani žádné další informace, takže to vypadá, že ani neodstoupil. A když jsem koukal na to, jací jezdci jedou tedy teď čtvrtou etapu aktuálně, tak tam Randýsek byl, takže nevím, co se stalo, nevím, jak to teď je, a uvidíme po čtvrté etapě, jestli se neobjeví nějaký bližší informace. Pojďme tedy na výsledky motorek. Milan Engel dojel tedy ve třetí etapě na místě 19. a celkově tedy zaujímá místo 22. Martin Michek dojel tentokrát na místě 22. a díky tomu zaujímá celkově místo 26. Jan Brabec, který dojel na 38. místě, je momentálně v celkovém pořadí na 33. místě. Petr Vlček, který se snažil a dojel na 49. místě, je na stejném místě i v celkovém pořadí. Roman Krejčí, který v této etapě dojel na 61. místě, skončil tak celkově po třech etapách na místě 50. A Jan Veselý, který dojel ve třetí etapě na 101. místě, hájí i v celkovém pořadí místo 101. V kategorii čtyřkolek tedy Tomáš Kuběna bohužel odstoupil, jeho tým se pokoušel opravit čtyřkolku, aby alespoň mohl dojet mimo body, nevím, jak to dopadlo. Každopádně Zdeněk Tůma ve třetí etapě dojel na místě 12. a díky tomu hájí celkově 11. místo. V automobilech zde potom Martin Prokop s Viktorem Chytkou dojeli na místě 13. a celkově tak hájí místo 9. Tomáš Ouředníček s Davidem Křípalem se dojeli ve třetí etapě pro místo 21. a celkově tak hájí 42. místo. Boris Vaculík s Martinem Plechatým dokázali ve třetí etapě vybojovat 29. místo a celkově tady obhajují 26. místo. Miroslav Zapletal s Markem Sýkorou si ve třetí etapě dojeli pro místo 35. a celkově po třech etapách jsou zatím na místě 23. V kamionech, která je tady zatím naší nejúspěšnější skupinou, dojel Aleš Loprajs s Petrem Pokorou a Khalidem Alkendym na místě 5. a celkově tak obhajují po třech etapách místo 6. Martin Macík, František Tomášek a David Švanda dojeli ve třetí etapě na místě 7. a celkově stále hájí 4. místo. Martin Šoltis, David Schovánek, Tomáš Šikola dojeli ve třetí etapě na 13. místě a celkově tedy skočili také do té desítky, té top desítky, a jsou na 8. místě celkově po třech etapách. Jak už jsem zmínil, o Robertu Randýskovi jsem zatím bez informací, ale vypadá to, že ve čtvrté etapě opět jede, takže víc informací snad budeme mít po čtvrté etapě. V kategorii SSV, kde nás hájí Josef Macháček s Vlastimilem Tošinovským, se tedy dařilo, jak už jsme si řekli, dojeli na 16. místě a celkově poskočili v tom pořadí na 37. místo po třech etapách. 16. dojeli samozřejmě v této etapě, v té třetí. Čtvrtá etapa se tedy už jede,
Začínala někdy v 8:30 našeho času a já jsem zvědavý, jak to dopadne, opět to budu pozorovat a pokusím se vydat i další video o Čechů v akci. Do dalšího videa tedy se zatím mějte krásně, pokud se vám video líbilo, zanechte like nebo dejte odběr a těším se u dalšího dílu. Mějte se kentání, čau čau.